Ahoj, děti! Dnes se pojďme podívat na stranu nadepsanou L, prázdný trojuhelník, a i hned se pustíme do prvního cvičení. Prohlížím si zadání a tady vám budu muset asi pomoci. Tak pojďme společně. Říkej a tleskáním rozděl na slabiky. No, tady to jsou ty ručičky. Tleskáním rozděl na slabiky. Dobře, tak si řekneme, co je tady na obrázku. Lavička. Slovo je zde napsáno. Tak tleskáním rozdělíme na slabiky. Prosím. Lavička. Ještě jednou. Vy tleskejte a já to rozdělím pomocí čár. Lavička. A nyní si nahlas řekneme jenom to první tlesknutí. Tu první slabiku, prosím. La. Výborně, umíme přečíst další slabiku. Tak, co máme tady na obrázku? Řekněte mi to. to je lanovka. Tak zase rozdělíme na slabiky pomocí tleskání. Lanovka. Teďka vy tleskáte, já dělám čáry. Tři, čtyři. La, nov, ka. Jenom první tlesknutí. La. No, to je stejná slabika jako tady. Lavička la, lanovka la. Dobře. Další. No, tak to jsem zvědav, kdo zná tohleto zvíře. Hm? Jo, soutací. Je to lama. Tak pomocí tleskání rozdělíme na slabiky. Tři, čtyři. Lama. Tleskáte jenom vy, já dělám čáry. Tři, čtyři. Lama. A jenom první tlesknutí. La. Výborně. No a tohle to. že flaška. Ne, ne. Učíme se písmeno L. Ne, F. Takže to je láhev. Láhev. Tak prosím, rozdělíme pomocí tleskání na slabiky. Láhev. Vy tleskáte, já píšu. Tři, čtyři. Láhev. A pozor, jenom to první tlesknutí, tu první slabiku, La! Ano, je tady čárka. A tak zopakujeme si pouze ty první slabiky. Takže ve slově labíčka je první slabika la. Lanovka la. Lama la. A láhev la. Výborně, no tak vy jste se seznámili zase s dalšími dvěma novými slabikami la a slabikou la.